Jsou tu Shooters! Zamys na bránu a sbírej body! Trénuj vychytaný triky! Kličkuj! Běž! Shooters, to je tvůj novej fotbalovej tým! Vyzvi kámoše a nadsi mu to! Tak to letělo až někam mezi diváky! Střílej na bránu a překonej protihráče! Zažij a vychutnej si atmosféru pravýho fotbalového utkání! Goal! Shooters! Skórujou ve všech dobrých hračkářstvích!